Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 49, 44, 26, 65, 17, 75, 42, 70, 34, 78, 61, 20, 16, 37, 41, 50, 24, 69, 73 a číslo 40. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 4, 6, 8, 0 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.